Ahoj, vítejte na Mobilenet.cz u našeho dalšího videa. Moje jméno je Martin Pulsner a dnes máme na programu skutečného obra. Jedná se o Samsung Galaxy Mega 6.3. Ta poslední číslovka znamená, že displej má úhlopříčku 6,3 palce a jedná se tak o jeden z největších přístrojů, které jsou telefony na našem trhu. Je to opravdový obr, který zastíní všechny dosavadní telefony i například takové obry, jako je Samsung Galaxy Note. A abyste si hned na úvod ujasnili, že opravdu nemám tak malou ruku, ale že držím skutečně obrovský telefon, tak tady mám pro vás jedno malé porovnání. Toto je prosím Apple iPhone 4 a vidíte, že ten rozdíl je skutečně obrovský a nebetyčný, takže jste si nyní udělali představu o tom, jak obrovský telefon držím v ruce. Pojďme se tedy na tohoto drobečka podívat. Podíváme se na to, jak se vůbec ovládá, jestli vůbec Samsung nějakým způsobem vyřešil ovládání nebo usnadnění ovládání jednou rukou, protože jedním palcem v žádném případě ten displej neobsáhnete. A samozřejmě se podíváme také na softwarovou výbavu, paměť, výkon a spoustu dalších věcí. Pohodlně se tedy usaďte, náš videopohled právě začíná. Tentokrát výjimečné máme k dispozici hezkou barevnou prodejní krabičku, a takže vám můžu ukázat pouze příslušenství, se kterým se bude Samsung Galaxy Mega dodávat, a nejedná se o nic neobvyklého. Klasický USB kabel s micro USB koncovkou, koncovka do zdířky. A poté zde máme sluchátka, která jsou naštěstí špuntová, nejedná se tedy o nějaké levné pecky, a nechybí také dálkové ovládání s mikrofonem, voličem pro hlasitost a tlačítkem pro přijetí hovoru, takže jakožto základní headset velmi slušné. Pojďme se ale už nyní podívat na telefon, vidíte, že se nám ledva vejde do záběru. A já jsem musel opravdu s kamerou odzoomovat až úplně co možná nejvíce, tak aby se mi sem vůbec ten obrovský telefon vešel. Pojďme tedy na to. Pořád dokola opakuju, jak je ten telefon velký, takže vám dám i pár čísel. Samsung Galaxy Mega 6.3 má rozměry 167x88x8 mm. Pokud máte v hlavě kalkulačku a dobrou paměť, tak si jistě vybavíte, že například takový Samsung Galaxy Note 2 je o poznání menší s jeho 5,5-palcovým displejem. A celkově není na trhu mnoho telefonů, které by byly větší. V podstatě jediným přístrojem tohoto ražení je Asus PhonePad, který má 7-palcový displej, ale stále je to koncipováno jako telefon a nikoli spíše jako tablet. Samsung Galaxy Mega 6.3 je dokonce větší než Huawei Ascend Mate, který má 6,1-palcový displej. Pokud je Samsung Galaxy Mega 6.3 pro vás příliš velký, tak vězte, že se bude prodávat ještě jeho menší varianta s 5,8-palcovým displejem. Obecně lze říci, že se jedná v případě tohoto nebo i jeho menšího brášky o jakousi odlehčenou verzi Samsungu Galaxy Note, který má o něco horší výbavu a chybí mu to jeho kouzelné pero S Pen, které nemáme zasunuté do těla přístroje a nemůžete jej s tímto přístrojem používat, co se týče jeho pokročilých funkcí a tak podobně. Jedná se tedy o přístroj pro lidi, kteří potřebují a chtějí obrovský displej, kterým vyhovuje velká úhlopříčka, chtějí mít přehled, ale nepotřebují například S Pen a některé další vychytávky, které zbytečně zvyšují cenu přístroje. Samsung tedy udělal jakýsi kompromis a uvidíme, jak se to chytí. Pojďme tedy k těm rozměrům. Já už jsem říkal ty číselné údaje, nyní se pojďme podívat spíš na tu pocitovou stránku, jak se Samsung Galaxy Mega drží. No, já to nebudu prodlužovat blbě. Samsung Galaxy Mega je opravdu neskutečně velký a mám co dělat, abych ho nějakým způsobem jednou rukou pohodlně obejmul, ne toho ovládal. Vidíte, že pokud ho držíte nějakým způsobem tak, aby vám nespadnul z ruky, tak tím palcem obsáhnete zhruba takovýto prostor. A vzhledem k tomu, že androidní aplikace mají často ve zvyku umisťovat svoje ovládací prvky nahoru, tak absolutně bez šance, ani s přehmatáváním v podstatě, pokud bych já takto chtěl se někam dostat, tak budu muset hodně
hodně přehmatávat, což někdy například, když máte pouze jednu ruku volnou, není vůbec pohodlné. Ostatně ono je dost velký problém zmáčknout i funkční tlačítko vlevo od centrálního tlačítka. Vidíte, že se sem v podstatě že jsem v podstatě nedosáhnu tím prstem a vždycky musím používat druhou ruku. Pokud to tady zkrátím, Samsung Galaxy Mega jednoduše nejde ovládat jednou rukou, ať se snažíte sebe víc, vždycky musíte mít ruce dvě. Vy si můžete nějakým způsobem nějaké základní věci navolit do tohoto prostoru, tak abyste k ním měli přístup a spustit si zprávy, kterými můžete procházet, ale na nějakou pokročilejší zprávu a používání telefonu to rozhodně není a prostě se musíte připravit na používání dvou rukou. Hmotnost je také poměrně vysoká, 199 gramů je opravdu hodně a je to také více než má Note 2 a společně s některými telefony čínské provenience, jako například Prestigio, se jedná o nejtěžší telefon na trhu. Ano, je těžší než pověstná Nokia Lumia 920. Pokud se podíváme na konstrukci, tak ta je samozřejmě plastová, je to Samsung. Nemůžeme očekávat nějaké hodnotnější materiály. Na druhou stranu telefon vypadá elegantně, dobře, design vychází samozřejmě z modelu Galaxy S3, Galaxy S4, zde se žádné překvapení nekoná. Boky telefonu, ať se tváří kovově, tak stejně jako u S4, jsou pouze plastové, ale jsou velmi elegantní a ten kov imitují velmi zdařile. Zadní strana je takováto zrcadlová, tu jsme také mohli vidět u dalších modelů výrobce a má po vzoru Galaxy S4, nevím, jestli to je nyní vidět na kameře, takové malé vroubkování, stejně tak na přední straně máme malé vroubkování, jedná se tedy o hladkou povrchovou úpravu, ale se vzorem. Jinak je telefon kompletně lesklý, kompletně hladký, tak jak jsme u Samsungu na to zvyklí. Pokud se podíváme na ovládací prvky, tak kolem 6,3 palcového displeje tady můžeme vidět přední 2-megabovou kamerku, můžeme tady vidět senzory a tady vám občas problikne, pokud displej zhasnu, tak nám tady občas problikne modrá LED dioda, která nám notifikuje a upozorňuje na zmeškané události. Pod displejem máme centrální hardwareové tlačítko a potom zde máme dvě kontextová kapacitní tlačítka, která, jak už jsem říkal, tak budete mít dost problémů obsloužit jednou rukou, ať už jste pravák nebo levák, tak na to druhé prostě nedosáhnete. Pokud se podíváme na zadní stranu, tak zde potom máme 8-megový fotoaparát, vidíte, že trošku vystupuje nad okolní povrch, takže si budete muset dávat trošku pozor, aby se nepoškrábal, nechybí LED diodka, automatické zaostřování výdu hlasitého reproduktoru. Na boku máme tlačítko pro odemknutí a zamknutí telefonu, které je umístěno velmi dobře, pokud telefon držíte tak, jak máte, tak aby, pokud se snažíte, aby vám nevypadl z ruky, tak to vypínací tlačítko vám velmi dobře padne přímo na palec pravé ruky. Na levé straně máme potom tlačítka pro regulaci hlasitosti, nahoře klasicky 3,5 mm jack a tady se nám skrývá infračervený port, který můžeme ovládat domácí elektroniku prostřednictvím speciální aplikace Watch On. Já už jsem se tam nakonfiguroval svoji televizi, všechno proběhlo na první pokus automaticky, takže si můžete tímto způsobem ovládat bez problému i televizi a další domácí elektroniku. Na spodní straně potom máme micro USB konektor a mikrofon, zde vás tedy už nic nepřekvapí. Pokud se podíváme pod zadní plastový kryt, který je opravdu opět velice měkký, sami vidíte, jak se mi ohýbá v ruce a co s ním můžu dělat. Je to až neskutečné, jak plastově, jak ohebný ten plast je. Tak zde pod zadním krytem nalezneme 3200 mAh baterii a zde potom máme takový netypický sdružený slot pro micro SIM kartu a micro SD kartu. Nic jiného tady už nenalezneme, takže si nemusíme ani výjímat baterii. Jistě si dokážete představit, jak to pod ní asi vypadá. Není tam zhola nic. My si kryt nainstalujeme zpátky. A ještě zbývá zhodnotit jakási celková konstrukční kvalita. Ta je, jak už u Samsungu to tak bývá, špičková, všechno výborně lícuje, všechno výborně drží, nic nevrže a nemám vůbec žádné výtky. Samsung si opravdu dal opět na zpracování velmi dobře záležet a můžeme být spokojeni.
Pojďme se ale podívat na displej, který bude hlavním lákadlem nového telefonu Samsung Galaxy Mega 6.3. Displej tedy, jak už jsem říkal, má úhlopříčku 6,3 palce, bohužel ale nemá Full HD rozlišení, jsme stále v nějaké přijatelnější cenové hladině a Samsung Galaxy Mega bude umístěn pod novým Galaxy Note 3, tak aby mu nekonkuroval, takže i proto byl zvolen displej s klasickým rozlišením 1280x720 pixelů. Výsledná jemnost je tedy 233 pixelů na palec. Není to mnoho, není to ale ani málo, displej je tak akorát, ta jemnost je dobrá a v podstatě se jedná o stejnou jemnost, jako když máte rozlišení 800x480 pixelů na úhlopříčce kolem 4,3 palců, takže to není nic hrozného a zobrazení je dostatečně kvalitní. Displej není typu AMOLED ani IPS, jedná se o obyčejný TFT-TN panel. I tak ale musím pochválit dobré podání barev, výborné pozorovací úhly, vidíte, že se nám vůbec nemění barvy, tak to má být. A samozřejmostí je také regulace jasu displeje automatikou. Pochválit musím čitel na přímém slunci, ten displej umí opravdu hodně svítit a není problém s automatickou regulací i manuální regulací jasu. Takže v tomto musím displej pochválit, a i když nemá žádnou zvučnou technologii, tak je dostatečně kvalitní. Pokud se podíváme ještě na vnitřek telefonu, vnitřní výkon, tak zde máme dvojádrový procesor oproti Note, který má 4 jádro a máme s taktem 1,7 GHz na každém jádře a máme zde také 1500 MB RAM, což je velmi slušná hodnota. Z ní vám zbyde 1,32 GB RAM a po startu zhruba 700 MB RAM, což bohatě stačí na souběžný běh mnoha aplikací a několika náročných her, takže v tomto vůbec žádný problém není a Samsung si za to, co zaslouží, pochvalu. K tomu, k čemu se ale dostanu už za chvilku, když vám budu ukazovat prostředí, je vnitřní paměť telefonu, to je ale trošku na delší povídání, takže se pojďme už podívat na software přístroje, jeho funkční výbavu, některé specialitky, co se týče například ovládání gesty a samozřejmě si povíme něco i o té zmiňované paměti. V Samsungu Galaxy Mega běží velmi nový operační systém Android 4.2.2, nad kterým opět máme uživatelskou nastavbu TouchWiz, kterou všichni dobře znáte. Já vám tady ještě v rychlosti tu verzi ukážu. A co se týče té nadstavby, tak ta je zcela shodná jako v případě Galaxy 4 a mnoha dalších modelů výrobce. Máme zde stejné ikonky, stejné funkce, stejnou horní vysouvací lištu s mnoha praktickými zkratkami a možnosti přepnout se na mnoho dalších zkratek, které si můžete ve výchozím stavu přeskládávat tak, aby se vám zobrazovaly někde jinde. Máme zde zamykací obrazovku, na kterou si můžete nasázet určité widgety a spoustu praktických funkcí. Ještě než se ale k ním dostaneme, tak několik slov o paměti. Nám se tady pořád vypíná nějaký proces, je to divné, předtím jsem s tím problém neměl, takže pokud nám to tady bude blikat, tak se omlouvám, bohužel nám to tady nějakým způsobem padá. Celkově ale musím na obranu Samsungu říci, že to prostředí opět dokonale plynulé, velmi dobře vyladěné a žádný problém v podstatě zde nebude. Občas se samozřejmě při načítání widgetů a tak podobně setkáme s drobnějšími lagy, na které jsme si už u TouchWizu zvykli, ale celkově vás to nebude nějakým způsobem omezovat. Telefon je velmi rychlý a v podstatě bezproblémový, takže já si myslím, že Samsung si za vyladění zaslouží pochvalu a nyní už pojďme na tu několikrát omílenou paměť. Jak to s ní tedy je? Telefon má mít 8 GB volné paměti, v reálu má zhruba nějakých 5 GB, přičemž volné místo po zapnutí, prvním zapnutí telefonu je 700 MB. To není, jak jistě uznáte, vůbec mnoho. A už vůbec ne, když dodám, že aplikace nejdou instalovat ani přesouvat na paměťovou kartu, takže když tady máte například nainstalování nějaký Dead Trigger, máte vloženou paměťovou kartu, tak zde nemáte žádnou možnost přesunout některé soubory nebo celou aplikaci na paměťovou kartu, což je poměrně škoda.
A vy si budete muset vystačit pouze s tím málem, co máte. 800 MB opravdu není mnoho. Na druhou stranu, ta paměť se chová poměrně zvláštně. Po prvním zapnutí jsme měli 700 GB volných, potom jsme se sem nainstalovali zhruba, pokud se na to podíváme, zhruba gigabyte her a máme najednou 0,9 GB volného místa. Těžko říci, jak se ta paměť chová, ona je taková flexibilní a plynule se zvětšuje, což je každopádně dobrá zpráva, těžko ale říct, do jaké míry se ta paměť zvětšovat opravdu takto bude, na to se zaměříme v recenzi, bohužel i tak se setkáte s několika omezeními, protože některé aplikace jsou jednoduše větší než celá ta volná paměť, kterou máte, například pokud si stáhnete některé HD hry a chcete si je zahrát, tak bohužel narazíte, například Real Racing 3, když si ho takto spustíme, tak nám zahlásí, že potřebuje 1,3 GB volného místa a že máme jednoduše smůlu. A jak už jsem říkal, žádná instalace na kartu nebo přesouvání nebo tak podobně neexistuje, takže máte jednoduše smůlu a můžete si maximálně tu aplikaci jenom tak vypnout. Všechno ostatní běhá ale velmi dobře, takže uvidíme, my se v recenzi na tu podivně se vchovající paměť zaměříme. Každopádně se jedná o velmi nepříjemné omezení Samsung Galaxy Mega vzhledem k tomu, že to je telefon, který přímo vybízí ke hraní HD her, k využívání těch multimédií vzhledem k velkému displeji, tak zamrzí, že máme pouze 800 MB volného místa, do kterého si nic moc nenainstalujete a s většími hrami budete mít jednoduše problém, například při jejich rozbalování a tak podobně. Škoda, doufejme, že se to nějakým způsobem vyřeší, možná se ta paměť s nějakou aktualizací začne chovat lépe, nebo například my v průběhu testování přijdeme na to, jakým způsobem ji naučit správnému chování. Pojďme se podívat na některé zajímavé aplikace, které se Samsung připravil. Vy už asi tušíte, o čem bude řeč. Ještě než se k tomu ale dostanu, tak vás určitě bude zajímat, jakým způsobem Samsung usnadnil používání tohoto obra jednou rukou. A bohužel musím říct, že nijak zvlášť. Oproti některým jiným výrobcům, kteří se při velkých ulopříčkách opravdu snaží smrsknout všechny klávesnice, všechny ovládací prvky, buď doleva nebo doprava, tak zde se Samsung příliš nepochlapil a v případě volby ovládání jednou rukou, zde máme pouze omezené možnosti, například v případě telefonu se nám takto přesune ta klávesnice doleva nebo doprava. Vidíte, že si můžeme takto přesouvat, tak abyste ji ovládli jednou rukou. Bohužel, ale v případě například psání nové zprávy skrze QWERTY klávesnici, tak nic takového už zde nemáme. Žádná možnost přesunout si QWERTY klávesnici doprava, tak abyste ji mohli obsáhnout jednou rukou, není. A například Qčko, prostě nemáte šanci stisknout vůbec. Stejně tak Ačko budete tisknout hodně, hodně, hodně stěžka a zde to tady vůbec není žádná sranda. Stejně tak se Samsung trošičku mohl posnažit s přeskládáním některých i dalších prvků, nejenom QWERTY klávesnice. V podstatě jedinou věc, kterou usnadnil, je používání kalkulačky. Nevím, jestli tady teďka najdu kalkulačka, tak její klávesnice je také buď umístěna vlevo nebo vpravo. To je tedy všechno ohledně používání jedné ruky, zdaleka to tedy není ideální a doufám, že se v nějakých dalších aktualizacích dočkáme i přesouvání QWERTY klávesnice zleva doprava. Pojďme ale dál. Já jsem samozřejmě říkal, že Samsung Galaxy Mega má stejné prostředí jako S4, to samozřejmě platí, nebo třeba například Samsung Galaxy Note, velkým lákadlem je možnost spouštět dvě aplikace vedle sebe, pokud si takto spustíte například Chrome, tak si můžete spustit například potom aplikaci S poznámky, kterou si dáte takto dole a můžete si tady plynule kreslit a například opisovat nějaké poznámky a tak podobně. Je to rozhodně zajímavá funkce. Stejně tak si můžete například sem dolů dát video nebo kalendář a tak podobně. Dobrou vlastností je, že celé prostředí, včetně základní obrazovky, umí fungovat i na šířku. Tím pádem vy si můžete ty aplikace takto skládat vedle sebe i v případě režimu na šířku a mít je tímto způsobem u sebe a používat je velmi pohodlně. Já jsem si zde dal zrovna Alba, které si zde můžeme prohlížet. Teď se nám to tedy nějak zavřelo.
a najednou nám to nefunguje. Ano, to je samozřejmě zákon schválnosti, že když člověk něco předvádí, tak se mu to záměrně zákonitě neděje, tak já se tam raději něco jiného a tímto způsobem si samozřejmě můžete potom ty okna různě přesouvat tak, aby byla větší nebo menší. Ta variabilita je skutečně široká a jedná se o velmi zajímavý způsob využití velkého displeje. Tolik tedy funkce spuštění více souběžných aplikací, samozřejmostí je také používání různých gest, stejně jako u Galaxy S3 už jsme se setkali s tím, že pokud přiložíte telefon k uchu, tak automaticky, a pokud například se s někým píšete SMSku, tak automaticky telefon zavolá, nebo můžete například tímto způsobem pořizovat screenshot. Nyní to teda zase nějakým způsobem nefunguje, ale možná to dělám špatně, já se tedy podívám. Kopie obrazovky a zprava doleva, no tak jsem se pamatoval špatně. Tímto způsobem by se mělo dát screenshot, ale nějak to nefunguje. No vidíte, asi jsem naprosto levý, nevadí, ale fungovat by to mělo. A velmi se hodí také funkce inteligentního displeje, který zůstane zapnutý, pokud se na ně díváte, stejně jako ve strojky, vám to tady signalizuje takové to malé očičko, které právě tady vidíte, a pokud se na displej díváte, tak zůstane zapnutý. Bohužel zde nemáme pokročilejší funkce z Galaxy S4, například automatické otočení displeje, nebo takové to bezdrátové ovládání, nebo takové to ovládání různých věcí. My si můžeme například v Chromu, v případě, že přidržíme prst nad nějakou položkou, zvětšit některý text. Nyní ale vidím, že to asi v Chromu nefunguje, zkusíme vestavený prohlížeč. Doufám, že už to bude fungovat, protože by to byla další věc, která by zde nefungovala, to už by mě opravdu mrzelo. A ano, vidíte, že já se prstem nedotýkám displeje a zvětšuje se mi to, co mám pod prstem. Je to rozhodně zajímavá funkce v případě, že si potřebujete něco například zvětšit, i když v praxi například někde v pohybu a tak, vzhledem k tomu, že musíte mít prst opravdu těsně nad displejem a odhadnout to dobře, tak se nebude jednat o příliš v praxi využívanou funkci. Takovéto zajímavé aplikace tedy Samsung Galaxy Mate obsahuje. Samozřejmě zde máme spoustu dalších aplikací, které známe ze Samsungu, například GroovePlay, kdy se můžete připojit do skupiny a všichni můžete přehrávat ten samý video obsah nebo hudební obsah. Máte zde možnost si vytvářet vlastní fotoknihy z obrázků. Samozřejmostí jsou potom pokročilé poznámky, S-poznámky, kde si můžete buď malovat nebo zaznamenávat text. Všechno synchronizováno s cloudem a nahráváno do dalších zařízení Samsung, do kterých se přihlášení se Samsung účtem. Máte zde Samsung Link pro zobrazování multimediálního obsahu například na počítači nebo na jiných zařízeních a spoustu dalších zajímavých multimediálních funkcí a samozřejmě další věci si můžete stáhnout velice snadno z Google Play. Abyste se přesvědčili, že dvojjádrový procesor a vestavená grafická karta bez problému zvládají i náročné hry, tak se můžeme podívat například na Dead Trigger, který bez problému rozběhnete i na takto velkém displeji s vysokým rozlišením, takže o herní výkon se bát nemusíte. Všechny hry, které jsme stáhli, HD hry, tak běžely plynule. Takže na závěr tedy takováto malá ukázka s tím, že nám tady pořád padá nějaká aplikace. Tak a vidíte, že ten běh je naprosto plynulý. A není vůbec problém. Takovýmto způsobem potom vypadá multitaskingová nabídka. Vše klasické, asi vše už jste na Samsungu viděli. Tolik tedy videopohled na softwarovou část a už pojďme na závěr. Samsung Galaxy Mega 6.3 je tedy skutečným obrem, který je zajímavým úkazem na našem trhu. Nic podobného zde v podstatě nenalezneme. Tím pádem budeme velmi těžko hledat i konkurenty. Konkurentem není Samsung Galaxy Note 2 zatím, možná časem, až jeho cena trošku spadne, tak si budou velmi, velmi blízký. Samsung Galaxy Note 2 má lepší display,
má rovněž lepší procesor, výkonnější a také nechybí velmi užitečné pero S Pen. Pokud se podíváme na přímo konkurenci, tak v podstatě jediná konkurence je Huawei Ascend Mate, který má 6,1 palcový displej, má ale lepší procesor, větší paměť a také větší baterii, která by měla vydržet déle a měla by ten takto obrovský displej živit trošku déle, než je to tomu například u Samsungu Galaxy Mega 6.3. Dalším konkurentem, i když trošku zase z jiné kategorie, je Asus PhonePad, ten má ale už 7-palcový displej a to už se jedná opravdu spíše o tablet, i když Asus ji prezentuje spíše jako tabletofon a opět má nahoře sluchátko a jde s ním telefonové jako s klasickým telefonem. Pokud jste už opravdový masochisti a chcete něco opravdu mega, ještě více než mega, tak zde máme například Samsung Galaxy Note 8, což je 8-palcový tablet, který má ale opět nahoře sluchátko, se kterým opět můžete telefonovat zcela běžně jako s telefonem. To už by bylo ale opravdu hardcore a neznám teda člověka, který by takto dobrovolně používal tablet jako telefon. Samsung Galaxy Mega tedy zůstane asi na nějakou dobu jedním z největších telefonů na našem trhu a těžko říci, jestli se ty uhlopříčky displejů budou zvětšovat, protože už není v podstatě kam, to bychom už byli ve sféře tabletu, takže si myslím, že kolem těch 6 palců, že to strop, který jak už jste viděli, tak stejně nejde obsáhnout jedním palcem a to používání už je spíše těžší a vždycky musíte používat dvě ruce. Každopádně se jedná o zajímavý telefon pro ty, co potřebují velký displej a myslím si, že může mít na trhu úspěch. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u některého dalších videopohledů na mobilenet.cz.